Mokrý lazáňový sen. Hej, Johnny Nesser, máme hlad, takže lazáně nám dej. Ten krám zase funguje. Jen abyste neměli sračku. Já jsem kreslená postavička, já nemám sračku. Šroubovák ve zdi! Ty vole, vždyť je to syrový. Škrepy škrep. What the fuck? Ty vole, to jsi tak neschopný, že už neumíš ani ohřát jídlo. Šroubovák ve zdi. Kvůli tobě mám málo peněz, musíme šetřit elektrikou, takže od dneška budeme muset žrát syrový. Šroubovák ve zdi. Mám motorovku. Dobře, jak chcete, jedeme k Hulimírovi. Šroubovák ve zdi. Ty vole, Hulimíre, to byly moje poslední peníze. Jsem Schwartz, jenom kvůli tomu nezasranému psovi. Šroubovák ve zdi. No tak snad máte práci, ne? Hele, co kdybych vám zlepšil náladu tím, jak jsem si tady našel práci? Já jsem si našel práci kvůli tomu, že jsem šel do gejbaru. Vy jste teplej. A proč si myslíte, že se jmenuju Hulimír? No prostě jsem šel do gejbaru, našel jsem tam nějak asi 5 chlapů a rozhodli jsme se, že si založíme restauraci. My jsme takový ty parádka a ten stutl stoupil. Ale my nic nevidíme. Svet. To máte blbý. Tak bzdičky moje, nějak si založíme restauraci a základna je, jak se bude jmenovat naše bzdičková restaurace. Máte nějaké nápady? Mrtka, skrtka a skrtka, mrtka. Nerozumím, šulínci. Mrtka, skrtka a skrtka, mrtka. Tak hotovo, šulínci. Tak se to bude jmenovat Mrtka, skrtka a skrtka, mrtka. Bohužel mě všichni opustili. A proč? Vy jste se přestal líbit? Ne, kdepak. Ale všichni nadávali, tak šli na útěk, opustili. Zůstal jsem jenom já s tímto stoprdem. Tak jsem s nimi jednu noc spal. Ve zdi? Byl, on se nasral. Usnul. Začal mi chrápat do mýho chlupatýho podpaží. Pak se posral mě na hlavu a nakonec se na tu práci vysral. No nic. A tak jsem tady zbyl jenom já. No nic, nechcete trošku piva a do toho trošku Viagry? Šroubovák ve zdi. Hulimír si zaslouží někoho lepšího. Uvidíte. Jo. Ty prase. Šroubovák ve zdi. A kurva. Ale nic, zase jsem měl jenom mokrý sen, jdu si vytřít. Šroubovák ve zdi! Ty vole, umíš ti říct vůbec něco jiného než šroubovák ve zdi? Zeď ve šroubováku. Bylo vtipný. Chceš si zašukat, špekoune? Co? Šroubovák ve zdi.